Dámy a páni, já jsem tam u dalšího dílu Let's Play na hru LA Noire. Minule jsme tak nějak začali ve žhářským oddělením po naší degradaci a vyšetřujeme tady případ, kdy někdo zapálil dva domy stejným způsobem a navíc je tady teda nějaká pravděpodobnost, že za to můžou stavební firmy. Takže my se právě teďka do stavebních firm vydáváme. Dneska prošetříme tenhle ten případ, možná si dáme i vedlejší misičku, to já nevím. Já jsem z začátku říkal, nebo z začátku, v půlce série jsem začal dělat ty vedlejší mise a řekl jsem si, že každý 3 díly udělám jednu vedlejší misi, ale moc se mi to nedaří, takže teďka prostě od téhle z té epizody to prostě bude tak, že když nějaká vedlejší mise skočí, tak podle toho, jak se mi bude chtít, tak ji udělám. Možná tím někoho naseru, ale je to moje volba a vy s tím nic neuděláte, takže máte smůlu. Tak. Vzhledem k tomu, že už jsme na konci hry a nebo ne úplně na konci, v poslední čtvrtině, tak nám zbývá asi tak posledních 5-6 epizod bych tipnul, možná i dokonce míň. Takže stejně těch vedlejších misí už moc nebude. Tak, není tohle to auto, co jsme minule ukradli? Je to, že jo, že je to auto, který jsme ukradli minule. Nevadí, nevadí. Má to sirény? Nemá. Tak to je to kradený, protože nemá sirény. Proč je tady zablokovaný? Jo, aha, my jdem kolem toho prohořelého domu. Jasný. Nevím, co tady pořád ještě na tom vyšetřujou. To už by mělo být dávno zbalený. Už by se tady měli uklízet trosky, my už jsme tam přece byli. Hlavní detektivové žhářského oddělení. Tak. Tady to máme, tu jejich firmu. This is supposed to be the registered offices of the Suburban Redevelopment Fund. This is an Elysian housing development, Mac. So Elysian is an investor in the redevelopment fund. Looks that way. Are we done here, Mac? I've got work to do. Sure, buddy. Thanks for your help. Elysian are investors in the suburban redevelopment. So what? Proskoumejte požární stanici. Proč mám proskoumat požární stanici? Jako on nám ten týpek teďka řekl, že v podstatě vlastně tady se jakože žádný sídlo firmy nekoná, že tady tohle je vlastně podvod a že tady se teďka zrovna staví. Aha, OK, no. Tak jedeme na požární stanici se tam něco dozvědět. Jo, ten týpek říkal, že má svou teorii vlastně, takže by nám mohl říct, co se stalo. Já si myslím, že to byla ta stavební firma. Teďka už se jenom ukázalo to, že oni místo toho, aby tam, kde mají zapsaný to, že mají sídlo, tak tam se staví nějaký barák nebo bůh ví co. Tam jsou uprostředka staveniště, tak jako moc tomu nevěřím, no. Takže uvidíme. Někdo tady bude sedět. To je už jasný, že někdo tady bude sedět. No, my jsme stejně v příběhu za tou největší akcí, tohle to už je takovej, jak se to říká, epilog. Epilog se tomu říká. Epilog nebo prolog, jedno z toho. Prostě takový to doznění té hry, protože už jsme na konci a už nejsme ta největší hvězda, no, už prostě jenom si tady doděláváme život tady na tom žhářském oddělení a čekáme na to, jestli se teda vrátíme mezi hvězdy nebo ne. Ano, přesně tak. Tak, je to Lindstone. You two investigating the house fire on Kenmore Avenue as well? Yep. Why?
I had a look around the place while I was out there. Do you believe the fire? I deal in facts, Phelps. Evidence of an explosion. Já jsem tady detektiv, co mi do toho kecá, šuline. Wiring looks intact. Come and take a look at this. Is the heater from the Sawyer fire out? Ano, to my už jsme prošetřili, tam už jsem se díval na to. Teď už jsem to našel, proč mi to ukazuje znova? Proč mi to ukazuje znova, když už jsem to našel? A proč se to teďka znovu zapsalo? Looks like it was recently serviced. Proč prostě? Tak už se mohlo být dlouho. Well, if you say it's so, we're listening. Okay, Phelps, you're a bright penny. You have a gas supply. You have a Bunsen burner as a pilot light. You have a regulator valve, and the balloon represents the gas expanding in the room. Now, the gas has to make contact with the mosquito coil to form an explosion. Let's see if you can work out the chain of events. Takže to jako teďka budu skládat, jo? Já to teďka budu skládat. A proč mi to rovnou neřekne, kokot? Ne, tohle to ne. Tohle to bude až na konci. Tohle to bude až na konci. The gas bubble needs to be next to the coil if it's gonna ignite. Ano, přesně. Toto si dám, toto bude tady ve středu, to je jasný, a toto bude tady. A toto bude tady. Toto bude tady, si myslím. Okay, I'll light your pilot. Turn the gas. You pull the lever on the left to turn on the gas. Na levo? Tohle to? Ne! Pákou na levo. Tak asi takhle jako. No, že jsem to měl dobře. Maybe. There could be a fault with these valves. I've adjusted this one for our experiment, but you need to take it to InstaHeat and see what they say. Their headquarters is on North Harvard Boulevard, number 262. Thanks, Albert. You're welcome, Biggs. See you at the next show. Tak jo. Nejvíc smutný na tom je, že i když my se teďka předvedeme jak chcem, tak nás stejně nechají u toho žhářskýho, protože prostě jsme to podělali, no. Ale minule ten náš novej šéf říkal, že jakmile něco poděláme, tak letíme. Takže teďka se celkem jakože bojím, no. Bojím se, abych ten případ nemusel dělat znova, nebo aby to nemělo nějaký negativní vliv na celkový příběh, nebo na nějaký konec té hry, jestli tady nějaký je prostě. Jestli je tady nějak víc těch konců, tak jsem to myslel, jakože samozřejmě, že ta hra má konec. Tak, zjedem teda do kontroly nějakých, do nějaké plynárny, kde to kontrolujou nebo něco. A jdou nám zkontrolovat ten ventil, který jsme my našli a z nějakého záhadného důvodu ho má on. Nechápu, proč ho má on, ten týpek, který nám ho teďka dal, ten hasič. To mi jako nejde do hlavy, protože my jsme to doslova našli a on nám to tam přišel ukázat znovu, jako proč prostě? Jako můžete argumentovat to, že on to nevěděl, jo? Ale tohle je prostě 9 let stará hra a nepřijde mi prostě na to, že tahle hra je stará 9 let, aby to bylo prostě takhle propracovaný. Myslím si, že by to jako mělo být spíš jako, že tak, že vy když to jednou najdete, tak ta hra si to jak kdyby uvědomí a už vám to neukáže. No dobrý, nebudu tohle z toho řešit, jedeme to zkontrolovat ten ventil. Jedeme zkontrolovat ten ventil a uvidíme. InstaHeat. Tak jo. Aha, ty mohl otevřít ty druhé dveře. To prostě nešlo. New and improved model. They'll be selling these like hotcakes. Mhm, nový model.
Můžu jít tady? Můžu jít tady? Tady nemůžu. OK. Dobře, tak jdeme tam zpátky si s ním pokecat. Do té kanceláře. Pressure regulator from a Model 70. Let me take a look. We have a problem. This has been tampered with. What? You see this diaphragm? It forms a seal across the saddle here. Gas flows across from here to here. The diaphragm regulates flow. It's been reversed. It's a subtle change. But it means the gas never closes off properly. Jasný, no. Takže model 70. That this is not a manufacturing fault, a service repair. I don't think there's anything inherently wrong with the design. True. How many guys would know how to make that change? All you need is a screwdriver and a wrench. Anybody could pull it apart and put it back. Shit. Udržba ohřívače. They tend to go after a while. The rubber lasts quite a few years and then it perishes. So the guys' names that I've been seeing doing the repairs on the heaters, they're fully licensed and accredited. Sure, of course they are. Jako, já tak nevidím prostě důvod, proč mu nevěřit. Could the switch have been done on purpose? Yeah, I suppose it could. There must be easier ways to burn down a house, though. I want you to get me a copy of the list of your installers. Okay, I'll get it for you. There, around a dozen of them. Housing business is going crazy at the moment. Já nevím, kdej to je teďka. Kdej to je ten. Nechápu, asi jakože asi kecal, asi je to asi s tím nějak spojené, ale stejně ty vole. This is a long shot. We are not going to rouse that whole list. Stejně si nemyslím, proč zrovna tenhle ten cápek by nám měl kecat, když on to kontroluje ten... Nemám slov. Dobrý, takže jdeme zakolovat. Jdeme zatelefonovat. Operator, give me R&I. These days. Phelps, badge 1247. How could I help, detective? I need to know if any of the following names have a previous criminal history. Okay, detective, run the names. Acevedo Ernesto, Clemens Walter, Elgrim John, Gable Leroy, Kellegrew Peter, Kutner Leroy, to znám to jméno. Albert, Manning Franklin, Neves Raymond, O'Brien Thomas, Ryan Matthew, Spurgeon William, Varley Reginald, Zurich Stephen. Clemens Walter, previous conviction for arson and malicious damage. Burned down a house in Westwood in 1942. 4-year jail term. Thanks. Ryan Matthew, charged for contempt of court, attempted murder, plea bargained down to assault charge. Anyone else? There is a Reginald Varley wanted for murder by Detroit Police Department. Thanks. You've been a big help, young lady. Takže dva žháře a jeden týpek, co chcel ten, no. Co? Dva vrahy a jeden, co je zavraždil. Co to zazvalím? Dva vrahy a jeden žhář. To chci říct celou dobu. Mně se zaplantal jazyk úplně neskutečně. Dobrý, já se tady mám jako najít ještě. Co po mně ještě chcete, hoši? Dobře, tak tady projedeme. Tady nikde nic. Tady se nedá jít. Takže jako jdem to tady prohledat, jo. A nehraje tu hudba, takže
Jako nemyslím si, že by tu měl být nějaký jakože průser. Tady nemůžem. Hodiny to nic. Na co vy tady čekáte? Až zahřmí. Tady můžem všude jít, ale... Bratr, nic nemůžem. A zase kovám se tu o koš. S tím už jsme mluvili. S guyem in charge už jsme mluvili, hochu. Dobře, tak s ním promluvíme ještě jednou. Do you have an address for Clemens? He's working on an apartment building on Catalina and 3rd. What about Ryan? Currently working at a housing development on Normandy and 1st Street. Varley, where is he? Beverly and Mariposa, currently working on a new housing development. Hey, Varley's a good guy. You can't harass all my people. These guys have lockers. Yes, they do, but my men have a right to some privacy. Don't you need a warrant or something? Show him and keep quiet. Dobrý, takže jdem navštívit všechny tři chlapy. Tak. Clementovo pracoviště. Navštívit nás tady jako cíl. Uvědeme všechny tyhle z ty chlápky. A my zajedeme teda na ty pracoviště. Ono nás to tam portne, že by nás to tam portlo? Jo, nás to tam portne, nice. Nemusíme tam jezdit. Lol, ten nám s tím, co si dělá. Takže červený auto. Je to červený auto. Dobře. Hned tam jedem. Sice nevím, který to je, ale... už ta hra nám sama napověděla. Takže... červený auto. Pitomečku. Jeď, ale trochu to auto je tak pomalý neskutečně, já tady úplně drtím to dvojitý V a to stejně nejede. No jasný. Nezapomeň tady odbočit, ty kokote. Jsme tady v té čtvrtí domečku, takže si myslím, že by to mohlo být blízko. No, a teďka ještě budou mít všichni tři červený auta, zase to nepoznám. To je jasný. Dobré, jsme tu. Jsme tu. Ach jo, já jsem hrozný řidič. Já jsem hrozný řidič. Dobré. Some answers and we want them quick. Okay, okay. What's this all about? Just tell me what you want. Znalost Varleyho. You know Reginald Varley? No? Can't say I do. Ketsa. Detroit PD is after Reginald Varley for murder. He wants to run you in for aiding and abetting Clemens? Whoa, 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 whoa. All I know about Varley is he gets kickbacks from some developer. Does their work first. Spreads it around if you can. Zaměstnání u firmy InstaHeat. I contract for them. So what? Dělám pro ně smluvně a co? InstaHeat hires arsonists, does it? I've worked as a fitter all my life. Put everything I had into that house. And my fucking mud shark of a wife gets awarded it in settlement. She's blowing spicks two at a time while I'm at work. And she gets the house. Yeah, I burnt it all right.
Set fire to that fucker and watch it burn to the ground. I did my time and I'd do it again. Sorry about the rouse, Clemens. You did the right thing. All right, Clemens. You're off the hook for the moment. Can I get back to work now? Let's get out of here, Phelps. He ain't our guy. Ano, taky si myslím, že to není our guy. No co když, ale ani jeden z těch tří není náš člověk, páč nemusí to být přece ti, co jsou nějak ti, co byli za něco v minulosti trestaní, může to být úplně někdo novej. No nic, jedem za dalším týpečkem. Jedem za dalším týpečkem, který už je teda vrah. Jeden je podezřelej z vraždy a druhý už je stíhaný za vraždu. A teďka jsem zvědavej, který to je. Protože já si ty jména samozřejmě nezapamatuju, já jsem na tohle strašný kokot. Já si to nezapamatuju. Takže budu to muset nějak pobrat z toho, co oni mi tam budou říkat. Jak se oni mezi sebou budou bavit, tak nějak budu muset pochopit, který z nich je ten vrah a který teprve který je podezřelej a který je stíhaný teprve. Dobré. Varleyovo pracoviště. Takže tohle je náš boreček. Ne, tohle je ten z toho Detroitu, si myslím. Tohle je ten z toho Detroitu. Tohle je ten, co je obviněn, ten, co už se stíhá za tu vraždu. Reginald Varley, you're under arrest for committing a series of arsons. You're also under arrest for murder. Detroit PD will be putting in a request for your extradition. Until then, your guest is. Arson? You can't hang that rap on me. Be quiet. Be thankful we don't shoot you. Are all the cops in this town crazy? Take him away, officer. Tak tenhle ten ty požáry taky neudělal. Už vím, který to je. Ten poslední to je. Úplně 100% je to ten poslední. Protože tenhle ten... Tady z toho znělo jakože... Jakože s vraždama že sice zabil někoho v tom Detroitu, ale s těma požárama nemá nic společného. Já si myslím, že to je ten poslední, to ten Ryan, nebo jak on se jmenuje. Tak, máme tady poslední. Proč je tady uprostřed města nějaký seno pojebaný? Pochopím na vesnici, ale uprostřed města. Nejsme ve středověké hře. Jsme ve hře z 40. let. Are you Matthew Ryan? Who's asking? Detective Phelps and Biggs, arson squad. Arson? You heard the man. Let's just put this stuff in the car and I'll be right with you. Hold it, Ryan. I said bitch. Tenhle to byl, Ryan to byl. Tomu moc nevyšlo, bo dnes tady narazil hnedka do plotu. A najednou máme svoje auto, zase neukradený. A jasně, že budeme projíždět největšíma pakárnama. Přeskočíme tady bagra. No ale jako, víte co, my když zatkneme tady tohle z toho, tak máme jenom toho, co to provedl, nemáme opravdového viníka, který mu dal rozkaz. Protože se asi stejně myslím, že za to můžou tyhle ty firmy. Ano, trefo. Výborně. Tenhle ten parťák se mi líbí, to je můj nejoblíbenější parťák prozatím. On zase utíká. Ne, neutíká, dobrý. Why did you run, Ryan? I was scared. You got a reason to be scared, Ryan? Matthew Ryan, I'm arresting you on suspicion of committing a series of arsons. Byl to ten Matthew Ryan. To bylo on 100 pro. 100
100% byl to Matthew Ryan. Policejní stanice, jdem na policejní stanici. Lokace, policejní stanice. Jedeme na policejní stanici. Obviníme Ryana a ukončíme epizodu. Jednoduchý. Uvidíme, jestli dostaneme seřváka. Sorry, teďka jsem bochul do mikrofonu, jestli to šlo slyšet. Uvidíme, jestli dostaneme seřváka, nebo jestli budeme v pohodě. Ukaž, jak je to daleko ten vedlejšák. Jak je daleko ten vedlejšák. My jedeme tady. Kde jsme my? Všimněte si, že už děláme tady v téhle druhé části města. Že předtím jsme, když jsme byli u vražd a u toho, jak se to jmenovalo. U mravnostního, tak jsme dělali v téhle části města a teďka děláme v téhle. Cíl, legenda. Kde jako je obrázek, kde jsme my? Clementovo pracoviště. Tak my jsme někde tady. No, tak na to stíseru, na to ten vedlejší, jak ten je daleko jak svině. Ten je daleko jak svině, tenhle ten vedlejšák. Aspoň, že se využijou všechny části města v téhle stech, že to se mi líbí jak svině. Protože například v jedné jiné hře od Rockstaru, kterou mám by the way taky v plánu hrát, tak tam se čtvrtka mapy vůbec nevyužije. Tak, police station. Tak, kde máme pana Ryana? I have two suspects. Phelps, you got nothing. Biggs. Ryan's waiting for you in interview one. Varley's in two. Hey Hopkins, you practicing your asshole routine again? Come on, Phelps. Dejte mi nějaký pěkný kokoš, je 100% pod nama. Já jsem detektiv, on je tam nějaký hlídač jenom. Interview room one. OK, jdeme tady. Půjdeme pořád rovně, jak nám značka říká. Tady je, výborně. Tohle jste kerej? Save yourself some time and get this thing off your chest. If that's your opening gambit, you better try again. Matthew Ryan, to je náš člověk. Předměstské přestavby. What can you tell me about the suburban redevelopment fund? Nothing. Pochyby. I think Suburban is a front for your anarchist buddies. They're arranging for people to be out of town while you burn their houses down. Suburban? What's that got to do with me? That's Farley's bilk. He's the one with the cozy agreement with those fascists. Anarchistická literatura. So you want to change the world, Ryan? Yes, I do. So does every reasonable person. And you're doing your part? Yes, I am. Does that include sabotaging water heaters to destroy a company? I have no idea what you're talking about. Pochyby. Last chance, Ryan. Tak špatně. Or I'm sending you to the DA. A conviction for sedition and murder will do wonders for his re-election campaign. Nice try. But I got nothing to lose. Obvinění z pokusu o vraždu. History of violence. I have no such thing. Lež, ale já nevím, jestli můžu se podívat do deníku. Ohřívač, install model, ohřívač, seznam. Plynulistu, Clementu, desní rejstřík. Jak se jmenuje to ten? Jak se jmenuje? Matthew, to není Clemente. To je Matthew Ryan, jo, Ryanův trestní rejstřík. No, tak to je dáme lež. You're lying, Ryan. And how exactly are you gonna prove that? Ryanův trestní rejstřík. Tak to průvnu. You were charged with attempted murder, Ryan. It was a court case. No criminal liability was the verdict. They said that they couldn't have known that the faulty heater installation would cause a fire. All I know is I lost my whole family. And the company that was responsible got away with it. What would you do? Which company? Asbestos Water Heater Company. That's it for the moment, Ryan.
So I can go? Sure. As soon as your red friends storm the building and carry you out, you'll keep your seat until we decide how long to lock you up for, knucklehead. Dobré. Tak zkusíme. I think Ryan is our man. Zkusíme jít za druhým. Musíme jít za Interview Room 2. Tohle to není Interview Room 2, ne? Ne. Tady, to je ona. Tak jdeme za tímhle s tím. We have Matthew Ryan in custody, Varley. I think all we need to do is ask him about this and he'll rat you out. Fuck Ryan, a pinko bastard. Práce v domě Sawyerových. Have you ever worked on a place on Rosewood Avenue? Family by the name of Sawyer? Maybe. I'm from out of town. I go where they send me. I don't do a lot of repairs though. I'm flat out on new installations. Dělám rovnou na nových montážích. Podíváme se do deníku, jestli tam nebyl. Ohřívač. Aha, ale já to chci přečíst, jak kdyby. Já to nemůžu přečíst. Aha, takže tohle to budu typovat. Můžu použít intuici ještě. Kolik máme bodů? Jednu. Tak odstraníme reakci. Aha, tak to budou pochyby. Tak to byla lež? To byla lež, co? Dobře no, předměstské přestavby. Last chance, Barley. You're already a wanted man. It won't be hard to hang a double arson on top of your murder beef. Hey, I shot a loan shark who was squeezing my brother for the big. That's why you ran? I ran because the guys who ran that racket will kill me. Dobrý no, zase jsme to posrali. Heat model 72. Yeah, I made that mistake before. You get a big bang when you turn the pilot back on. So you didn't deliberately sabotage the water heater at the Sawyer house? No, I did not. You out of your mind? Ujáme se do deníčku. No nic takového tady nevidím. Dáme asi pravdu. Somebody did, Barley. I bet Ryan and Clemens are happy pointing the finger at you. They can point all they like. I didn't do it. We're done for now. So what happens? You're either going back to Detroit to face a murder rap, or you're staying here to answer for these arsons. Výslech byl neúspěšný. Ach, můj bože. Takže to... Co? Takže v tom případě to byl to... Já to nechápu. Který z nich to teda byl? No dobrý, to už jsme slyšeli. Biggs. Ryan's waiting for you in interview one. Varley's in two. Hey Hopkins, you practicing your asshole routine again? Come on, Phelps. Začíním podezřelé. Já vím, který to ale je. Tak pojďme za tímhle s tím. To první bylo teda lež. To první bylo lež. We have Matthew Ryan in custody, Varley. I think all we need to do is ask him about this and he'll rat you out. Fuck Ryan, a pinko bastard. To první byla lež. Have you ever worked on a place on Rosewood Avenue? Family by the name of Sawyer? Maybe. I'm from out of town. I go where they send me. I don't do a lot of repairs though. I'm flat out on new installations. Why are you lying to me, Barley? If Suburban wants their new installations completed, why are you bothering with wrecks like the Sawyer house? So I'm lying just because I can't remember if I was there or not? How can you prove that I was? Seznam plynoinstalatérů. What happened to those people? Do prdele, už. But you are not gonna hang that on me. Tak já nevím, asi ten plynovej ten smrt. Tam dát. Never. I got principles.
Tak zkusíme pravdu. Farley, you're already wanted for murder. I'm investigating an arson. That's all I'm interested in. Just tell me the truth. I know cops. You're trying to trick me into something. Dobrý, tak zkusíme instant heat model, vole, 70 453. You get a big bang when you turn the pilot back on. So you didn't deliberately sabotage the water heater at the Sawyer house? No, I did not. You out of your mind? Zkusíme pochyby. Tady je všecko špatně! Všecko! Už jsem zkusil všechno. Ještě ne, ještě jeden pokus. Potřebuju. Dobrý. You're either going back to Detroit to face a murder rap, or you're staying here to answer for these arsons. I want to make a comment. Dobré, případ opadl špatně teda. Děkujeme. Děkujeme za pochopení. Tak, jdeme do vole jedničky. A teďka mi to nezrušilo, Dobrý, jdeme do jedničky obvinit od toho Šulina. Mně už je to jedno. Save yourself some time and get this thing off your chest. If that's your opening gambit, you better try again. Ne, to se ještě nevyslechlo. To se posral, kámo, předměstské přestavby. Tak já už si to nepamatuju, co jsem tam dal. Já už nevím. Nothing. I think Suburban is a front for your anarchist buddies. They're arranging for people to be out of town while you burn their houses down. Suburban? What's that got to do with me? That's Farley's bilk. He's the one with the cozy agreement with those fascists. Literatura. So you want to change the world, Ryan? Yes, I do. So does every reasonable person. And you're doing your part? Yes, I am. Does that include sabotaging water heaters to destroy a company? I have no idea what you're talking about. Tohle to byla, myslím, pravda. So Instaheat is to blame for all of your problems. Takže to byla, takže to byly pochyby, dobře. Dobrý. History of violence. I have no such thing. Tohle to byla lež. Stejně to budu dělat ještě znovu, takže to je jedno. How exactly are you gonna prove that? Dobrý. Prohlášení Matthew Ryana, Ryanův trestní rejstřík. You were charged with attempted murder, Ryan. It was a court case. No criminal liability was the verdict. They said that they couldn't have known that the faulty heater installation would cause a fire. All I know is I lost my whole family. And the company that was responsible got away with it. What would you do? Which company? Asbestos Water Heater Company. That's it for the moment, Ryan. So I can go? Sure. As soon as your red friend stormed the building and carry you out, you'll keep your seat until we decide how long to lock you up for, knucklehead. No jasný, neúspěšný, neúspěšný, já si nevím rady. Tak mě z začátku tenhle ten případ bavil a teďka... Teďka už je to jako... Jako už mě to začíná srát pomalu, ale jistě, dámy a pánové, věřte tomu nebo ne. Dobrý, přeskoč to. Ryan's waiting for you in interview one. Farley's in two. Hey Hopkins, you practicing your asshole routine again? Come on, Phelps. Dobré, jdeme do jedničky. Ahoj, už jsme se viděli třikrát, ale ty si to nepamatuješ. If that's your opening gambit, you better try again. Dobré, tohle to je pochyby. What can you tell me about the Suburban Redevelopment Fund? Nothing. Tohle to je pochyby. I think Suburban is a front for your anarchist buddies. They're arranging for people to be out of town while you burn their houses down. Suburban? What's that got to do with me? That's Farley's bilk. He's the one with the cozy agreement with those fascists. Tohle to budou taky pochyby tím pádem. World, Ryan. Yes, I do. So does every reasonable person. And you're doing your part. Yes, I am. Does that include sabotaging water heaters to destroy a company? I have no idea what you're talking about. Tohle jsou taky pochyby. Last chance. Takže tohle je lež? Dobře. Jak je v to... V čem je tohle lež? Kde to najdu? V těch důkazech, kde to najdu? Řekněte mi. Dobrý, a tohle je taky lež. I have no such thing.
Je lež, dobrý. You're lying, Ryan. And how exactly are you gonna prove that? Dobrý, Ryanův trestní rejstřík. You were charged with attempted murder, Ryan. It was a court case. No criminal liability was the verdict. They said that they couldn't have known that the faulty heater installation would cause a fire. All I know is I lost my whole family. And the company that was responsible got away with it. What would you do? Which company? Asbestos Water Heater Company. That's it for the moment, Ryan. So I can go? Sure. As soon as your red friends storm the building and carry you out, you'll keep your seat until we decide how long to lock you up for, knucklehead. Dobré, zajdem k tomu druhýmu, kterýho teda absolutně nevím, co mám dělat, u tohohle z toho už plus minus vím. Dobré. We have Matthew Ryan in custody, Barley. I think all we need to do is ask him about this and he'll rat you out. Fuck Ryan, that pinko bastard. Dobrý. Have you ever worked on a place on Rosewood Avenue? Family by the name of Sawyer? Maybe. I'm from out of town. I go where they send me. I don't do a lot of repairs though. I'm flat out on new installations. Dobrý, tohle je teda lež. Why are you lying to me, Barley? If Suburban wants their new installations completed, why are you bothering with Rex like the Sawyer house? So I'm lying just because I can't remember if I was there or not? How can you prove that I was? Dobrý, takže dáme. Co dáme? Ohřívač opravovaný Ryanem. Ohřívač opravovaný Varlejem. Your name is on the inside door of their water heater. Okay. You got me there. Suburban. Yeah, they wanted that guy out. Sawyer kept complaining about not being able to get his heater service, so they threw in a free service as a sweetener. I think he played him though. Because he still wouldn't sell. Předměstské přestavby. Word is, you're in the pocket of some property developer? Never. I got principles. Pojďme spojit do zápisníku. Soutěžní lístek. Předměstské přestavby, ventil, ohřívač, model 70, seznam plynu, ventův trestní rejstřík, Valenův trestní rejstřík. Já nevím, Ježíši Kriste, pane, já už si to nepamatuju, já už jsem blbej z toho. Tohle z toho už je na mě moc složitý. Třeba pochyby. Last chance, Barley. You're already a wanted man. It won't be hard to hang a double arson on top of your murdered beef. Hey, I shot a loan shark who was squeezing my brother for the big. That's why you ran? I ran because the guys who ran that racket will kill me. Dobrý, instant the head. Reversing the diaphragm of an InstaHeat Model 72. Yeah, I made that mistake before. You get a big bang when you turn the pilot back on. So you didn't deliberately sabotage the water heater at the Sawyer house? No, I did not. You out of your mind? Lesh. I don't believe you, Varley. I think Suburban wants homeowners who don't want to sell out of the way. I think you're out of your mind. Where is the evidence that I have done anything to contribute to this fire, huh? Regulační ventil. You're saying I'm some kind of psycho for hire? It's not true. Já si myslím, že to byl ten druhej. A tohle, tenhle jsem se nám tady taky přiznal. Tenhle ten řekl, že toho se chtěli zbavit. Tak já obviním toho druhýho. Já obviním toho druhýho. So what happens? You're either going back to Detroit to face a murder rap, or you're staying here to answer for these arsons. Já obviním toho druhýho. Já si myslím, že to byl ten druhej. I když teďka budu za debila možná, ale myslím si, že to byl ten druhej. Kde je ta vyslychací místnost? Room 1 tady.
Speak to my lawyer. I got nothing more to say. Obviníme do toho. A je mi to jedno. Já ho nemůžu obvinit? Takže to byl jako tamten, jo? Tam tomu jsme asi toho málo dokázali, nebo něco, nebo já nevím, ty vole. Já jsem už z toho úplně zmatenej, hoši. Tohle z toho už je moc složitý. Takže to byl to ten, jo? Tak uvidíme do toho. Reginald Barley, I'm charging you with committing a series of arsons and for the murders of Hank Sawyer, Edwina Sawyer, Henry Sawyer and Jessica Sawyer. I'm no cold-blooded criminal. I could never bring up a whole family in their home. Tak co nám o to řekne šéfis? How is it? No, just keep your mouth shut and listen to me for a second. How is it you can bring no less than 3 suspects into my station, conduct extensive interviews, sift through mountains of evidence with Lynch and Pinker, and still manage to charge the wrong fucking guy? I took a chance on you, Phelps. People said I was crazy. Však jsem to říkal od začátku. A to nešlo obvinit toho druhýho. I'm not much of an arson investigator, but I hear you're merciless on the beat. Get going. Já jsem říkal, že to je ten druhej. Já jsem říkal, že to je ten druhý, to nešlo tam na to kliknout, to tam to nešlo. Co to je za zemák? Co to je za kravinu? Na to nešlo kliknout, na to, že Várli čili vyní z 4násobné vraždy, vypadal jeho případ nebezpečně chatrně. Já jsem celou dobu říkal, že to je ten druhý. Ale já když jsem k němu sedl, tak to nešlo na to kliknout, to nešlo ho obvinit, to šlo jenom zmáčknout kvéčko, že stanu. Tak co to sakra je? Můžete mi to někdo vysvětlit? No dobrý, dámy a pánové. Tady to pro dnešek ukončíme. Tak jak mě ten případ za začátku bavil, tak teďka mě zasere. Příště uvidíme teda novej případ. Já se tady s vámi rozloučím. Nasranej. Jdu točit Zaklínače. Takže jako vždycky budu moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky rád, když se podíváte na moje ostatní videa a já se tím sama loučím. Zdar.